Asus na své velké tiskové konferenci na Computexu nepředstavil pouze špičkové smartfony, tablety nebo konvertibly. Všechny překvapil svým prvním robotem. Jmenuje se Zenbo, je neskutečně roztomilý a má být univerzálním společníkem a pomocníkem v domácnosti. A tak trochu připomíná číslo 5 žije. Zenbo se díky kolečkům umí snadno pohybovat a na displeji na pohyblivém rameni se většinu času zobrazuje obličej robotka, čímž Zenbo získává lidské rozměry. Na palubě má Android a ovládá se takřka výhradně hlasem. Jeho rozpoznávání má na starosti engine Google a funguje překvapivě dobře i na hlučném veletrhu. Ostatně, podívejte se. A co tedy vlastně všechno Zenbo umí? Slyší na svoje jméno a umí vyhledávat všemožné informace a hlasově vám na vše odpoví. Umí vyfotit rodinný portrét, pomoci se čtením receptů v kuchyni, promítat fotografie a zvládne i online nakupování. Robot Zenbo má být napomocen dětem i starším lidem. Děti má například pomocí zábavných her a aplikací vzdělávat, případně může vyprávět také pohádky. U starších lidí například monitoruje, zda se jim nepřihodila nějaká nehoda. Když třeba spadnou, Zenbo hned upozorní přes internet jeho blízké, kteří se díky kameře Zenba mohou hned podívat, co se stalo a hlasově se svým dědečkem či babičkou komunikovat. Zenbo bude i centrem vaší chytré domácnosti. Hlasově tak budete skrze něj moci ovládat světla, zapnout televizi a rovnou na ní třeba vychýlat fotografie. Asus Zenbo má již dokonce svou cenovku a patrně ještě v letošním roce se objeví na vybraných světových trzích. Výrobce si svůj nový počin činí na $599, což je přibližně 14,5 tisíce korun bez daně. Kdybychom se s podobným pomocníkem mohli setkat běžně i na českém trhu, je v tuto chvíli velkou neznámou. Vzhledem k absenci češtiny si ale ještě hodně dlouho počkáme.